Centrum sociální pomoci Litoměřice oslavilo se svou službou sociálně terapeutických dílen cestou integrace 10 let existence. Svůj provoz zahájila služba začátkem roku 2014 v Pekařské ulici v Litoměřicích, kde také otevřela oblíbenou palačinkárnu. Dnes slavíme 10. výročí založení sociálně terapeutických dílen cestou integrace v rámci organizace Centrum sociální pomoci Litoměřice. A bylo to desetiletí plné podpory, tvoření a radosti a my si tu oslavu úplně ve stejném duchu dneska náramně užíváme. Palačinkárna je taková naše vlajková loď, kterou zná i veřejnost, protože je směrem do města, směrem k veřejnosti. Nicméně naše zařízení ukrývá ještě velkou spoustu dílen. Je to dílna Truhlářská, teď nově vznikla v rámci neustálého zkvalitňování služby. Taková stabilní dílna je keramická dílna, naši uživatelé mají rádi také šicí a aranžerskou dílnu, máme k dispozici počítačovou dílnu, vyrábíme s našimi uživateli svíčky a mídla například a nově vznikla také možnost muzikoterapie nebo arteterapie a několik dnů máme také králíkoterapii. Sociálně terapeutické dílny jsou ambulantní služby poskytované osobám se sníženou soběstačností z důvodu zdravotního postižení, které nejsou z tohoto důvodu umístitelné na otevřeném ani chráněném trhu práce. Jejich účelem je dlouhodobá a pravidelná podpora zdokonalování pracovních návyků a dovedností prostřednictvím sociálně pracovní terapie. Objekt v Pekařské ulici v Litoměřicích, ve kterém je sociální služba poskytována, je od června letošního roku ve vlastnictví Ústeckého kraje, jehož je centrum sociální pomoci Litoměřice příspěvkovou organizací. Plně původní nápad byl, že to bude jako doprovodná služba k chráněnému bydlení, aby bylo vyžití těch klientů v době, kdy teda původně měli chodit do práce, nebo než začnou chodit do práce, tak aby se nějak etablovala ta služba. Takže proto vznikl systém sociálně terapeutických dílen, tak aby ty klienti získali alespoň základní pracovní návyky a mohli se setkávat s tou majoritní komunitou. V současné době servisujeme něco kolem 80 klientů. Ono to je různé v rámci roku, protože někteří klienti jsou tady dlouhodobě. Někteří klienti využívají službu STDček třeba jenom 4 měsíce. 10. narozeniny nabídly bohatý program plný zábavy, vzpomínek a inspirace. Probíhal kreativní workshop a prohlídka dílen, moderovali, zpívali a tančili Jiří a Martin z Fast Agency a pro návštěvníky byl připraven i bohatý raut. Oslavu si nenechali ujít ani náměstek hejtmana Ústeckého kraje Jiří Kulhánek, vedoucí odboru sociálních věcí Ústeckého kraje Petra Lavková, radní Ústeckého kraje Jan Růžička a další hosté.